kdy umělci, včetně jeho pravděpodobně, všichni zborově říkali, my chceme klid na práci a proč nás zneklidňují jacísi disidenti, kteří si vymýšlejí tady cosi o demokracii a tak dále. Že trošku mě děsí, když někdo mluví o tom právu na klid, klid na práci. Ano, není většího přítele harmonie, než jsem já. Nesnáším to, fyzicky to nesnáším, když je dusno, když se dva hádají a tak dále. Ale musí to být skutečný klid, opravdový klid, který má svůj smysl a své zakotvení v přirozených intencích života. Nesmí to být násilný, oktrojovaný klid. Pojďme se vrátit trochu do politiky. Dosavadní vyjádření v tisku zní, Miloš Zeman bude s největší pravděpodobností jmenován premiérem. Proč s největší pravděpodobností? Existuje z vaší strany ještě nějaký důvod, proč byste ho nejmenoval? Z mé strany žádný zvláštní důvod, proč bych ho nemenoval, neexistuje, ale nikdo nevíme, co se může stát. Může přijít přírodní katastrofa, může přijít nenadálá politická změna, politické překvapení, může se stát lecos, proto já nikdy nevyhlašuji rád napevno, co kdy udělám. Ale půjde-li vše bez zvláštních překvapení a otřesů, pak se domnívám, že týžden, kdy Tošovského vláda podá demisi, to znamená z největší pravděpodobnosti 17. července, týžden budu jmenovat pana Zemana ministerským předsedou. Nastane určitá chvíle dvojvládí, kdy budou oba ministerskými předsedy, protože Tošovského vláda bude pověřena tím, aby dál vykonávala své funkce. To je situace, kterou už známe. Za to já nemohu, za to může naše ústava. Nevidím důvodu, proč bych ho nejmenoval, důvodu jaksi svých ze sebe, ve mně tkvících. Půjde-li vše hladce, tak předpokládám, že někdy do 22. by mi mohl pan Zeman navrhnout svou vládu, tedy mezi tím já bych mohl vykonat to, co mi zákon předepisuje, to znamená zlustrovat je a tak dále. A rád bych někdy 22., než se uchylím do nemocnice na operaci, se vší důstojností na hradě tu novou vládu jmenoval, ale opakuji, že to vždycky rád doprovodím větou z největší pravděpodobnosti, protože může nastat lecos. Můžou se třeba pohádat nějakým způsobem v parlamentu, co já vím, co se může stát. To nesouvisí s mým názorem na tu dohodu. Ten může být takový či onaký, ale ústavně musím postupovat takto, to je standardně. A ti, co strašejí mou nestandardností, sebe především tím strašejí, ti asi, já nevím, ti asi si nedovedou představit, že někdo nedrží línii nějaké politické strany, že někdo může být nepředvídatelný, že někdo může mít vlastní názory, že se může někdo nechat poučit životem a obohatit své názory o názor nový. Nevím přesně, čeho se bojejí, a zvlášť tak mocné strany, jak se můžou bát jedné v jejich očích tajemné bytosti jménem Hrad. Vy máte ale na rozdíl od Miloše Zemana odlišný názor na některé kandidáty, které vám s největší pravděpodobností Miloš Zeman navrhne do nového kabinetu. Mám na mysli pány Grulicha a Kavana, kteří by měli obsadit posty ministra zahraničí a ministra vnitra. Můžete nám říct, jaké jsou vaše konkrétní výhrady? Za prvé, o žádných kandidátech nevím. Já vím pouze o nových tabulkách. V každých novinách vycházejí každý den, jako tomu bylo po minulých volbách, tabulky, kdo bude čeho ministrem. Pan Zeman mi slíbil, že dřív, než dostanu oficiální návrhy písemné, mě osobně seznámí s těmi kandidáty. On říká, že jeho strana je demokratická, že musí tu kandidátku nejprve schválit ústřední výbor sociální demokracie, ústřední výkonný výbor. Ten s ohledem na
s ohledem na to, aby se ty věci nezdržovaly, i s ohledem na to, že mám jít na tu operaci, byl přesunut z 25. na 18. Tam zřejmě ta kandidátka bude v nějaké podobě schválena. Tím okamžikem samozřejmě se ocitne v novinách. Nicméně bezprostředně poté mě pan Zeman s tou kandidátkou jaksi seznámí osobně a posléze přijdou ty oficiální návrhy. Pane prezidente, ale čili žádní kandidáti nejsou. Já aspoň jsem nebyl s žádnými kandidáty seznámen. Nezlobte se, já nebudu vycházet z toho, co tisknou noviny za tabulky. To za prvé. A za druhé, pokud jsem mluvil s panem Zemanem o personálních věcech, byl to hovor důvěrný a já tuto důvěrnost ctím a držím. Vzniká tady vláda sociální demokracie, menšinová vláda sociální demokracie vzniká na 4 roky. Vy jste tuto variantu vlády příliš nepreferoval, zvlášť vlády za této dohody, ale oč by byla stabilnější případná vláda sociální demokracie, lidovců a Unie svobody? Vždyť jejich programy jsou také velmi rozdílné. Za prvé nutno říct, že především to byl pan Zeman, kterého jsem požádal o politická jednání, kdo jako první variantu volil tuto, o níž mluvíme, ta se nepovedla a proto zvolil variantu druhou. Já se ale přiznávám, že skutečně jsem byl větším fanouškem té první varianty. Z několika důvodů. Za prvé bych rád, kdybychom měli většinovou vládu. Ta vláda, kdyby se jí účastnila i Unie svobody, by byla většinová. Pokud by jí dala jakousi trvalou podporu, tak by sice byla menšinová, ale byla by opřena o fundament jakési programové shody. U této úmluvy je neustále dokola zdůrazňováno, že se netýká programu státu, ale procedurálních věcí. Není pravdou, že nejsou shody nebo styčné body mezi programy KDU, ČSL, Unie svobody a sociálních demokratů. Jsou. Je to například dovršení transformace. Je pravda, že sociální demokraté by některé kroky jako privatizaci bank nebo deregulace si představovali pomalejší ten harmonogram. V tom jsou rozdíly a to souvisí s tím, že předchozí vláda to zanedbala a z důvodu stěží vysvětlitelných pravicovou ideologií prostě neprivatizovala ty velké banky, nederegulovala ceny a tak dále. To jsou věci, které zůstávají na budoucí vládu. Sociální demokrati by to chtěli pomalej, ti ostatní rychleji. Toť pravda. Ale spoustu dalších věcí mají společných. Chtějí reformu veřejné správy, na kterou se ODS dívá se známou svojí nechutí. Chtějí reformu rozpočtové a příspěvkové sféry, chtějí decentralizaci státu, mají prostě spoustu, chtějí samozřejmě boj proti kriminalitě, ale kdo by ho nechtěl, chtějí všechny strany, chtějí zprůhlednění kapitálového trhu, zprůhlednění vlastnictví, restrukturalizaci podniků, chtějí určitou koncepčnost vnést do té politiky. Zdá se mi, že těch styčných bodů, kdo čte pozorně ty programy, tam nalezne víc než mezi ODS a sociální demokracií. A vláda, která je opřena o jakousi základní programovou shodu a která je navíc koaliční, to znamená, že je fórem, kde se mohou střetávat argumenty s argumenty, že to není celé podřízeno jakési stranické disciplíně. Taková vláda, kde dokonce předsedou má být představitel strany ve srovnání s těmi ostatními relativně malé, ne-li mikroskopické, taková vláda by měla své výhody. Ale není tomu tak, že jsem to já prosazoval a není tomu tak, že když tato alternativa nevyšla, že Hrad plakal, a tady v těch jižních zahradách byly louže. Tak tomu není. Není náhodou, pane prezidente, důvodem toho, proč se vám zamlouvala tato varianta vlády, také to, že otvírala možnost účasti nezávislých odborníků, nebo chcete-li nepolitických odborníků, a do jisté míry tak byla podobná té vládě Josefa Tošovského? Podívejte se, to je opět několik otázek dohromady. Za prvé, zdomácnil
v ústech některých politiků a v některých sdělovacích prostředků zdomácněl nesmírně zjednodušující předsudek, že se lidé dělí na politiky a odborníky. To je strašně urážející pro obě kategorie, protože tím se říká, že politik není na nic odborník a tím se zároveň říká, že odborník nemá politický mozek a politické myšlení a že nevidí věci v politických souvislostech. To je ohromné zjednodušení. Já mám rád takové ministry, bez ohledu na to, jestli jsou či nejsou mými přáteli, to je naprosto bezvýznamné. Mám rád takové ministry, kteří rozumí své věci, rozumí svému rezortu, dovedou myslet koncepčně, myslí za horizont nejbližších voleb, myslí v širších politických souvislostech a dovedou si zjednat i politickou podporu pro to, co dělají. Zda si ji zjednají tím, že absolvovali stranickou kariéru a jsou jejími funkcionáři, či zda si ji zjednali sílou svých argumentů a sílou svého jakéhosi přesvědčovacího umění, to už je věc druhá. Ten ministr může být obyčejným členem strany, nemusí být vůbec jejím členem, ale mít její podporu, může být jejím zasloužilým funkcionářem, to je vedlejší přece. Důležitý je, jestli to je člověk politicky myslící s politickým rozumem a vzděláním a jestli čemu si rozumí taky. Takže necítíte trošku jako prohru vlastní to, že jste se neměl možnost příliš podílet na té dohodě, že jste do ní nevstupoval. Vždyť vaše vstupy do dohody o tošovského vládě byly mnohem výraznější. Já nemám co prohrávat nebo vyhrávat. Já jsem se neúčastnil voleb. Já nejsem žádná strana. Toto se buď to osvědčí a bude to vítězství těch dvou, co to podepsali, a nebo bude výbuch velmi brzy a nový volby a já nevím co všechno a bude to jejich prohra, ale já nejsem účastníkem toho. O tošovského vládě, tam jste byl výrazným účastníkem těch jednání. Ano, tam jsem byl velmi výrazným účastníkem těch jednání z prostého důvodu, že politici selhali. Explodovala tehdejší vládní koalice. Dvě strany tehdejší vládní koalice vystoupily z vlády a ta strana, co v ní zbyla, se ještě, ti ministři té strany se ještě vzbouřili proti vlastnímu předsedovi. To byla situace, kdy politicky, kdy prostě politici selhali, bylo zřejmé, že by měly být předčasné volby a bylo zřejmé, že někdo do těch voleb musí vládnout. Já jsem požádal politika, pana Luxe, aby mi navrhl nějaké řešení na základě svých jednání. On mohl klidně do toho zahrnout ODS. ODS bojkotovala tato jednání, pan předseda Klaus napsal dopis všem členům strany, že jde do opozice ODSka. Vyhradil si čas až na nějaký kongres poděbradský, 3 týdny by se nic nedělo a tak dále. Požádal jsem politika tím jednáním, ten politik mohl jednat s ODSkou, kdyby to šlo bývalo, mohl navrhnout nějakou transformovanou vládu političtější, navrhl, aby předsedou vlády byl pan Tošovský, aby byl vybaven velkou svobodou, pokud jde o sestavení vlády. Já jsem obtelefonoval pana Skalického a pana Klause. Ne, s tím jsem o tom jednal písemně, se Skalickým telefonicky, zda souhlasí s tím, aby ministerským předsedou byl pan Tošovský, jejich souhlasem získal. Pan Tošovský velmi korektně sestavil vládu, kterou jsem nazval polopolitická, neboť dvě politické strany v ní byly zastoupeny a třetí tam byla zastoupena, abych tak řekl, svými odpadlíky. A bylo tam několik, jak říkáte, odborníků, čímž myslíte zřejmě lidi, kteří nejsou členy žádné strany, že ano. No a tato vláda úspěšně funguje dodnes. Této vládě se podařilo prolomit blokádu mnoha důležitých témat. Základní bezpečnostní dokumenty státu byly přijaty bez nich, že by nás nevzali do NATO za této vlády. A nebyly to dokumenty připravované už za minulé vlády? Ty dokumenty se připravovaly leta letoucí, nikdy neprošly ve vládě. Teď prošly. Tato vláda prolomila blokádu ve věci decentralizace státu a reformy veřejné správy.
opět přijala koncepční dokumenty i jednotlivé zákony. Tato vláda vypracovala velmi solidní, obsáhlou koncepční studii o způsobu našeho přibližování k Evropské unii, což žádná předchozí vláda nic takového neudělala. Od roku 1990 jsem nečetl takto vládou přijatý obsáhlý a komplexní text týkající se hospodářské politiky státu. Tato vláda udělala dost. Do jaké míry byla úřednická, odbornická, politická, mě opravdu zajímá méně, než co udělala pro tuto zemi. Samozřejmě žádný model trvalého řešení to není, pak by byly zbytečné volby a politické strany. Skutečně by tomu mělo být tak, jak se říká standardně, to jest, že ta vláda vzniká na základě výsledků voleb a tak tomu zřejmě bude i teď. A já jsem poslední, kdo by tento základní demokratický princip chtěl nestandardně narušovat. Spíš si myslím, že k nestandardním řešením tíhnou jiní. Vznik této vlády měl za následek ale i vyhrocení osobních vztahů mezi politiky. Vy jste už před volbami řekl, že tyto volby by měly být začátkem výměny zasloužilých polistopadových politiků za mladší, protože u současné politické garnitury je patrná určitá opotřebovanost. Pane prezidente, dovolte otázku. Řadíte i sebe do oné polistopadové skupiny politiků? Ptám se i proto, že o změně politické garnitury se hovořilo mimo jiné v souvislosti s tím, že ty osobní antipatie samozřejmě směřují nejenom mezi nimi, ale i směrem k vám. Ano, já patřím v skutku k té garnituře, která odchází. Jenomže je tomu tak, že pakliže mě nemoc nebo obvinění z vlastizrady nezbaví té funkce dřív, je tomu tak, že budu ještě 4,5 roku v té funkci. To znamená, že ten můj odchod se s prominutím trošku ještě odkládá, ale za to je zřejmé, že pak bude definitivní. Že ano. Patřím k té generaci těch, z nichž už jsou asi lidé trošku unavení. Oni ani nemusí být i politici tolik unavení, ale zdá se mi, že veřejnost z nich může být unavena, nebo měla by být unavena, protože změna, to je něco, co také patří k demokracii a nástup nových mladých lidí. Všimněte si, že hlavní argument, proč mnozí v Německu nechtějí kancléře Kohla po volbách kancléřem, je, že už tam je dlouho. Co to je za argument? Zdánlivě nelogický, ale má to v demokratických poměrech svůj smysl. Co se týče těch osobních vztahů, sympatií, antipatií, já bych uvítal, kdyby uměli politici dost striktně odlišovat to politické od toho osobního. Moc to zatím neumějí a dokonce i já to občas neumím. K tomu se doznávám, i když dělám vše pro to, abych to striktně rozlišoval. Ale když mi někdo udělá vědomý, úmyslný, zřetelný podraz, naprosto bezdůvodně mě například obviní z toho, že porušuju ducha ústavy, přitom ji sám zřejmě vůbec nečet, protože ta argumentace tomu naznačuje. Pak se i já občas neubráním takovému trošku osobnější reakci, řekněmeš na to, protože obvinit prezidenta z toho, že porušuje ústavu, je dosti vážná věc, a zvlášť, když to je neopodstatněné. Ale snažím se kontrolovat, snažím se, pokud to jen trochu jde, nemít v žilách krev, ale vodu. A musím říct, že na té rovině osobní jsem měl dodnes korektní vztahy se všemi politiky. Jeden z nich trošku nedávno určitým svým počinem takovou tu elementární osobní důvěru porušil, ale to je, řekněmeš, doufejme, jakási epizodka.
Koho máte na mysli, mluvíte-li o člověku? Neřeknu. Pojďme zpátky k politice. Co bude, pane prezidente, podle vašeho názoru tím nejdůležitějším úkolem nové vlády? Já jsem o tom mluvil tolikrát, že je mi trošku nepříjemné se opakovat. Já jsem o tom mluvil například v tom svém známém rudolfinském projevu, který všichni vzali jako kritiku Klausovy vlády. A nikdo si nevšiml, že kritika poměru zabírala asi 10% toho projevu a 90% byly přesně ty úkoly, které jsou před námi. Já o nich mluvím znovu a znovu. Já jsem o nich mluvil naposled předevčírem, když jsem přijímal zprávu pana Zemana o jeho politických jednáních a pak jsem měl takové určité vystoupení před tiskem, jsem opět ty úkoly rekapituloval. Tvorba občanské společnosti, decentralizace státu, snižování těch přerozdělovacích funkcí ze státu na různé nižší úrovně, aby to nebyl ministr financí, na kterým je závislá každá střecha, každé kapličky, že je to samozřejmě růst domácího hrubého produktu, ale ten může růst jenom tehdy, budou-li ty podniky mít jasného vlastníka, který za ně cítí odpovědnost, jenom tehdy seženou-li si peníze na svou vlastní restrukturalizaci, budou-li vědět, jakou restrukturalizaci vlastně chtějí. Když tam někdo vládne týden a neví, jestli tam bude ještě za 14 dní, no tak o co mu jde? O ten okamžitý maximální zisk, že dividendy rozdat a co s tím podnikem bude dál, mu je jedno. Stabilita jakási toho vlastnictví, průhlednost kapitálového trhu, přísnost jakási a tak dále bych mohl pokračovat, vždyť to všichni víme. Reforma zdravotnictví skutečně koncepční, tady se o reformě zdravotnictví mluví 8 let, ale nikdo neví přesně, co to je, protože to je každou chvíli něco jiného. Reforma školství, tvorba neziskového sektoru, ten stát si musí uvědomit nějakou svoji, nebo pokoušet se uvědomit svoji identitu, rozsah svých zdrojů, svých možností, své perspektivy, svůj způsob začlenění do toho evropského kontextu. Bez toho se nedá dělat vůbec žádná politika dneska, chceme-li být opravdu členy Evropské unie a tak dále a tak dále. Pane prezidente, my tady hovoříme o vládě teďka, nicméně ta politická jednání jsou také o parlamentu, o obsazení funkcí v parlamentu. V této souvislosti myslíte si, že by měly významnější funkce nebo významné funkce v parlamentu obsadit i komunisté, nebo že by spíše měli 9 let po revoluci zůstat stále v izolaci? Vy z největší pravděpodobností narážíte na můj nedávný výrok, že nemohu vyloučit, že se pracovně v budoucnu setkám s představiteli KSČM. Já jsem se tu otázku jsem si kladl už dlouho, ta nesouvisí s těmito volbami a s jejich výsledky. Kladl jsem si ji už dlouho, s různými lidmi jsem to konzultoval. Naposled, krátce předtím, než jsem to řekl, jsem se ptal na názor dvou mocných mužů, pana Zemana a pana Klause. Oba mě řekli, že určitě s nimi jednat musím. Já zda a kdy s nimi budu jednat, nevím, ale jak jsem řekl, té možnosti se do budoucna neuzavírám. Kdyby se například tato strana přejmenovala, jednal bych s ní pravděpodobně velmi brzy. A pokud jde o to, zda má či nemá být zastoupena v těch různých funkcích parlamentních, to je opravdu věc parlamentu. Já bych cítil jako takovou nepříliš vhodnou interferenci do parlamentních věcí, kdybych na to vyhlašoval svůj názor. Jde taky o to, v jakých funkcích by byly, že tam je mnoho výborů, komisí, teď tam jsou ty skupiny, co reprezentují naši republiku v různých mezinárodních parlamentních shromážděních, jako je Rada Evropy nebo podobně. To je věc opravdu debat uvnitř parlamentu, debat, kterých by se asi měli
účastnit opravdu všechny strany v parlamentu zastoupené. Pane prezidente, bezprostředně před volbami jste řekl, že tyto volby jsou hlavně o tom, zda se tato země stane moderní evropskou demokracií, nebo naopak bude směřovat k banánové republice s polodemokratickým polobytím. Takže, pane prezidente, kam směřujeme po těchto volbách? Dovolíte-li nejprve malá opravička, já jsem rozhodně neřekl, že volby jsou o tom či o onom. Já tuhle vazbu, která šíleně zdomácnila v našem jazyce, nemám rád. O čem je Václav Havel, o čem je stanice Prima, o čem jsou volby. To je před závorkou. Ano, já jsem mluvil na téma jakéhosi základního tématu těch voleb. A opravdu, tak jako mnozí jiní, jsem předvídal ten velmi vyvážený výsledek a proto jsem tušil, že jakési hlavní téma, které ty volby vynesou do popředí, bude otázka, jak si umíme s takovýmito nástrahami, které nám demokracie a speciálně poměrný volební systém chystá, jak si s nimi umíme poradit. A to je právě otázka politické kultury. Ona se nezrodí ze dne na den. V demokratických státech to trvalo desetiletí a i dodnes tam můžeme pozorovat co chvíli nějaký velmi málo kulturní politický úkaz či projev. A potvrzuje se, že vývoj těch jednání po volbách skutečně je jakousi zkouškou této naší kulturnosti politické a já bych se neodvažoval v tuto chvíli říct, jak jsme obstáli v té zkoušce. Není všem dnům konec, musí být ustaven parlament, tedy poslanecká sněmovna, ta vznikne až teprve ustavením jejich orgánů. Musí být jmenován ministerský předseda, musí být jmenována vláda, ta musí vypracovat programové prohlášení, to musí obstát v parlamentu. A pak bude několik měsíců těch prvních vládních kroků a pak možná bude už víc na místě ptát se, jak jsme v této velké zkoušce obstáli. Pane prezidente, my vám děkujeme za rozhovor. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.